Hej, čet, já vás zdravím na dnešním streamu. Dneska tady s Myšákem jdeme barvit vajíčka, protože jsou Velikonoce a nemůžeme chodit vlátit ženský po vesnici, tak musíme aspoň si takhle vynahradíme. Ahoj. Ahoj. Máme tady dokonce vajíčka. Nečekaně. Na Velikonoce máme vajíčka. Ach jo, no prostě tady máme vajíčka, čet. Podívejte, já vám ukážu, můžeme tady. Ne, tady, tím, tady to je lepší. Jo, vejce. A jak jsou krásně bílka. Kámo? Jo, takhle, jo, kámo, čete. A jsou vyfouklé? Ne. Jsou nové plný, že jo? Vážený. No, VTF vyfouklý vajíčka? Já vím, že se taky dělá, ale teď ani víš, nahoru. Víš, jak se tomu říká, když je to vyfouklý a kreslíš na to? Jak se tomu vajíčku říká? Pukavec? Ty jsi pukavec, ale jak se říká tomu vajíčku? Ale vlastně, jak se tomu může říkat? Tě to neraďte. Vejflus? Vejmrt? Lesko, co tak? Jdu si pro vejmrt. No tak a co? Každý si může přijít pro něco jiný. Pukavec XD, jak se tomu říká čet? Kraslice? Ty jsi to přeček. Ne. Fakt? No mě to nenapadlo, no. Hej, ale máme tady, Míša koupila barvy. Jo, jasně, udělej tomu reklamu. Zaostření. Lásky, nemám tam automatické ostření. To je trapný. WTF, halo! Ježíš, ty teď jsem ji koupil! Takže tyhle budeme dělat rukama, rukavicema a tyhle si budeme potápět do vody. Proč jsme tu vodu neudělali dřív? No, protože ona musí být horká, vařící. To by se... To bylo tak strašný, kdyby to bylo trošku maličko mým teplý. Ukáž, já to pochopím. Ne, já nejdřív. Čili koukejte to. Dáš prostě do rukavice tu červenou kokotinu a pak matláš. No ale jak tam potom nalepíš ty papírky? Jaký papírky? Ty zlatý. No tak asi až to uschne, ne? Ne, to hned matláš. Lásko, to je ale zlato, to ne... Hej, čet, koupil se, hej, víte, jak jsou takový ty... víte, jak jsou takový ty zlatý ty, jo? Hele, podívejte, teď máme taky zlato, jo? Kdyby nám... Barvoslepý Mori bude kreslit barvama Wait, to mi nevychází. Vásové, drž píču, vole, to není, vole, jako že bych neviděl všechny... Ty jsi kokot. Co? Matnou stranou přitlačit. Co tohleto? Tohle je matná strana. To není. Ty jsi idiot! Ježiš. No pěkný, už máme jenom 12 vojíček. To se ještě nabarví, vole. Já se... Chudinka, jo, koukej na něj. Já jsem to chtěl položit na ten papír. Asi. Já jsem myslel, že... Ach jo, vole, a no tak co s tím teď? No nic už, ty to dáje. Vers 1. Tohle? Třeba? Máš to tam. Hej, Míša mi dneska koupila pomlásku. What the fuck? Viděl jste to koupilo? Hop šupráček, jak je to v tom. Tady budem dávat ty vajce obarvené. Co je tohleto? To jsou rukavice, ty tady ještě nepotřebuješ. Fuj! Ty ještě nepotřebuješ. Fuj! Ježiš Kriste, co to je? Kde jsi to vzala? To jsi zajela do Černobylu a vzala jsi tam rukavičky? To mi dala svoje máma. Kde to moje máma vzala? Ježiši Kriste. Ach jo. Co? Ach jo, vole. A ty vajíčka tam musí být třeba 3 minuty, takže vezmeš vajíčko. A opatrně tam jedno ponožíš. No to strašně pálí, já. Vajíčko? Jako na tý lžíci, nebo to mám hodit? No hoď to tam, ať to praskne zás. Pěkně to pootoří o tu lžíčku a pěkně po stěně to tam dej, to vajíčko. Hele, no, tak je sám, ty no. Já jsem malý koledníček, koledovat neumím, tak mi dejte 500, ať tak blbě nečumím. To smrdí jako kráva. K tomu nemáš čuchat. A pro... Tak, let's go, tam dáme. Jau! Pálí to, ty vole. Už to můžu vyndat? To už byly určitě 3 minuty. Ne, můžeš se na to podívat tak maximálně. Jo, podívat se na to můžu. Koukaj, ještě to není, vidíš? Je, moje je? Není. Je, podívej. Ty, jak to, že ho máš tak hezky? No, ty jsem legenda. Legendy nelhaly, že umím dobře barvit vajco. Ukáž. Kluci prostě to s vajcama umí. Wow. Au, au! Ty vole, já jsem se opařil, vole. Lesko, máš to na stole, utři si to potom. Lesko. Ty to, a nevylí to. Ještě tam by jedno. Ne, já už tam nebudu si dávat další. Ještě jedno, když už máme tu barvu. A proč tam je to ne?
Já tam dám tamto, on to rozbitý. Nebudu dávat křuplý vajíčko. A proč ne? Dívej, jak vypadá moje. No chudě. Počkej, když je to křuplý, tak to nateče k tomu vajíčku, ne? Víc jsem, že to říká, že to bude barevný to vajíčko. No barevný bude, ale ne, že vevnitř. Vajíčko je i vevnitř, vajíčko. Tamhle jsou nůžky, ne? Kde? Tamhle, pod Nintendem. Tak jo. Co to je? Co? Nůžky, ne? A ty jsi neřekla, jaký chceš nůžky, prostě jsi řekla nůžky. Ale ty jsi nic neřekla o tom, jak mají být velký, čím větší, tím lepší požitek. Vlastně strašně se těším, až to tady někdo bude hypovat, aby si mrdl vajíčko o hlavu LULV. Já tam to... Au! Já jsem myslel, že to dobrý! Fuh. Nasaď si rukavice. Tyhle ty, to bylo se šourat v prdeli. Vá, tak zakolik to mrneš o hlavu, pojďte šadhype pro Moriho LULV. Ne. Hej, če, tak. Tak, kdo? Kdo? Kdo první, vole? Řekni číslo, od 1 do 3. Moje šťastný číslo je 3, takže 3. Co to je? Barva. Jaká? Vím. Hej, čet, že to není poznat, co to je za barvy teď? Tohle je červená, tohle je modrá. Tak jo, já jsem tady, chcete víc, co jsem rád? Tak ticho, ticho, ticho. Já jsem si tam udělal díru. Já jsem takový kret, že já tě ty vole Joker poslouchám, vole. Ok, uděláme to jinak, vole, uděláme to jinak, já na to mrdám, uděláme to jinak. Ty pak ten prst máš od čeho jako. Čeho, co, kde? Já nevím, o čeho mám. Ty bys si chtěl znamočit do ty barvy. Říkáš, že máš na to hodinu, už tady mastíme půl hodiny jedno vajíčko. Kolik mi je? Kolik mi je, ty vole? Pomaz mi s tím! A jak asi? Asi takhle to nebude dobrý. Ale bude. Tybe, to je horší než nasazovat kondom, ještě že to nepoužívám. Já bych něco řekla, to by bylo hrozný. Co? Co? Nastav ruku. A drž to kapky. Ty brďo, ale ty kokos! To jsme překvapila s tou tekoucí vodou. No tohle to stačí jako? No na jedno vajíčko. A teď co s tím mám dělat takoby? Vzít si vajíčko? Jo. A no a mastí v tomto vajíčko prostě. To je všechno? Takhle můžeš šuzdat. Ježišmarja. Ježi, to vypadá odporně na těch rukavicích, ta červená. Dobrý. Šudlej víc. Dobrý. Víc šudlej. Jo, šudlej víc, vole. To si taky řekne, šudlej víc, vole, vajíčko, vole, který si v životě neviděl ani jak vypadá. To stačí? Jo, to je krásný. A co s tím mám teď dělat? No teď to dej na to, ať to uschne a pak na to budeme prcat tady to zlatý. Jo, budeme tam prcat? Yes! Počkej, já si to ještě přečtu. A nejsou protýkavý tady ty rukavice? Ne, určitě ne. Já ti do toho červený kapnu tu modrou a bude to fialová. Tak dělej, no, dělej. A ne, nechceme ty pokusy dělat až potom? Ne, chceme je dělat teď. Máme dost, dva je. Dobrý, ještě mi to nekáplo někam. Máme dost, to předám. Pojď. No má klej. Jo, ještě? Když už to víc nepotřebuje. Tak se na to podívám. Víš, tak ale... Tak teď já zkusím modrou. Čili já tady mám ještě ty vajíčka v tom a jak ty mám vyndat, ale... Asi až potom. Já je vyndám teď. Aby já budu mít... Že to nepraskli. No, to tvoje prasklí. To já jsem tam dala to prasklí, jo. Ty vole, ježiši, já jsem takový kretem, proč to hrabu. Podívej, jak je tvoje vajíčko nebarevný. Ale ne, tak už ho vyndej. Nevyhrál, ale ta barva je hezky barevná. Koukej. Nechod tam. Ne, já to mám na stole. Tak to nechám, bej. Tady, pojď sem, koukej. Co to pojď sem? Dej mi, já se potřebuji podrbat. Ne, utři stůl první. Já jsem to spíš víc posral. Už to lepí? Už to lepí, no tak za chvilku budem to budem dávat to zlatý. To jsou jak dnešní 15-letý děti v ponožkách. Co to je? Žluta oranžová. To se nevypadá, ale... Proč to vajíčko dal sem?
No, aby tam bylo v klidu. Ale dívej, jak je to sraný. Ale není. Aby bylo v klidu. Tak já jsem nechtěl, aby bylo ve stresu, ne? Tak se ho tam švínul. Ježi, to je škaredý vajíčka. Ty jsi škaredá, prosím tě. Too far, jde dvojtečka. Já si nejsem jistý teda, ale... Nemají náhodou vejce barvit jen ženy a kluci si je druhý den vyšukat. Něco mi tu nesedí, L. VTF, ale tak já jsem se to taky chtěl naučit. Letošní Velikonoce nejsou jako Velikonoce. Určitě je přestupnej rok. Prostě mlč, takový vejce, kdybych měl. Ačkej, už to lepí? Jo, už to lepí. Paráda, dobrý. No, nic? Jo. Jako jenom takhle. Koukej. Počkej, půjč mi to taky. Ne, ty to pokazíš. Nepokazím, dej to sem. Hrej ti se svým vajíčkem. To by bylo nevhodný na streamu. Počkej, to pošuchám. Tak mi taky pak nech jednu, vole. Jo, já to jenom pošuchám. Sundej si tu rukavici. Tak já. A jak ji pak nandám? Už nenandávej. A tak, ale pomož mi! No. Lepí, hodně. Au! No, a teď si sundej tam tu rukavici. Dobře. A teď si... To bylo úplně easy to sundat. Teď si tady šudlej. Děkuju. Jakože to tam prostě takhle dám. Musíš to pevně, ale nesmíš to vajíčko rozbít. Jo. To je hezký vajíčko. Já vím, vole. Nechceš být gynekolog, možná ti to půjde a docela i tak vypadá. Debil, vole, jsi takový kreter Václavé, to nejmožný. Můžu být gynekolog? Už ne. Jak už ne? Ale tak z elektrikáře na gynekologa to není daleko. Ach jo. Ohoří mi to. Koukej, jak se mi povedla. No to divný teda, podívej na moje. To je bezlatý. Já vím, vole, čumčet. Co to je za barvu, když to tady nebyla celou dobu? Byla, jenom ty měli pravý rukavice. To není tím. Čumčet. A teď z kachny vypadne zlatý vejc. Jo, nevypadne, jo. On zlatý teda není. Čum na to, ty kokot. Jo. Fuj, to je nus. Fuj, Ježíši Kriste. Mně je zle. Koukej, jaký král. Jak jsi udělala zelenou? Žlutou a modrou. No jo, to já jsem věděl. Máme tři papírky. Au! Ježiš, promi, no to tě to nepracuje. Pojď to do koše. Pojď to do koše. Ježiš. Tebe teče. Ty, mám to na noze. Super, já nakláněj to. Já to mám na teplak. Tak to je para, já to mám na noze, to je horší. Easy, chat. Čum, jde na to. Krása. Ty krávo, to vypadá popíče jako svině. Tady to bude karení. Ty vole, no tak já si myslím, že to nebude vidět, že jo, na tom. Nádhera mori, jo, já jsem legenda v tom. Kdybyste někdo chtěl nabarvit, tak to klidně bude dělat profesionálně. Čumčet. Easy, krása. Jo. V podstatě nemůžu dát v hlavu takovou prdu. Jo, ty to bude jako kráva, vole. Lusko, proč je to bude? Promiň. Ne! Promiň, uhla! Čekám. Když on si mi seknul obraz. Ne! Jo! Už se sníme. Fuj, ne, nesníme. Bo to smrdí strašně. Proč by to smrdilo, že to vajco? No to smrdí, ale že jo. Ty smrdí. Ty, já jsem se dneska koupal na rozdíl od někoho. Koní. Vajíčko. Ne, fuj, ne. Je to vajíčko. Ne, nebudu to jíst, ježišmarja. Tak já to mohlo být kuře prostě. Čumte, tohle prostě mohlo být kuře. To vypadá jak tvůj... Halo? Co ty děláš ty? No jdu si dát vajíčko. Jdu si dát vajíčko. Ty už mi opráskl v hlavu. Co je tohle, co zase dělal ty? To taky už nebylo lepivý. Jo. Tady to je taky prasklý. No to je tvoje. No to je tvoje, ty jsi to pustila. Napíšem na to aspoň něco. Na to oružení. A co tam chceš napsat? No, Moria Míšta. Mao? Má prasklé vajíca. Ježi, ty jsi tebe perníku. Co to je tam? Moje tam na výšku? Co? Moři? Proč mo... Já nejsem.
Chtěl bys vidět mýho pindoura? Tohle nikdy neomrzí, no tak děláme taky něco jiného než jenom hry, že jo? Počkejte, já si koupím jako amurant bazének a koně, vole. To budete čumět. A poradky. Nedrbej. Promiň. Promiň. Bude. Promiň mi. Nech toho. A co kdyby jsme to teď dali do té vody? Rozko, nedělej to. Ale tak... A to modrý ještě zrovna. Je to žlutý. Ne, to je moc hezký. Tak tohle. To je taky moc hezký. Tak tohle. Dej si tam to svoje prasklý. Ale to už tam bylo. Ale nebylo modrý. Ono není prasklý zase tak moc. Jen tak jemně. Teď se to z něj rozpadá. Ne, tam no a, je, a to pajíce. No a je to po něm, no. Ale kvůli tobě, vole. Hrabe vám. Doufám, že víš, že jsi sráč LULV. Ta modrá úplně zklamala, že byla nádherná. Ježiši! Ne, prostě nedrží, já to jak bych to chtěl mít. Hej, a čum? Hezko, co? Já bych mohl do Dude Perfect. Ale mohl by do Dude Perfect, já si myslím, že jsem legenda v tom. Tohle zavřu, aby se to náhodou nevylilo. No, je to červený. To taky zavřu. A se taky bude. Nech tam vajíčko ještě v tom? Ne. Easy. Máme to. Co je? Takže tam mají bineček. Bineček. To je takový bordel po tobě tady bude. Čím to, jak to vypadá? To moc hezky. Moc hezky vajíčka to jsou. A to žlutý mě překvapilo. Viděli jste to? Če? Nebo to mám ještě víc přiblížit? To by ti žlutý mě překvapilo, že? Jo, to žlutý je moc hezky. Je to sexy? Já vím, že to je sexy. Až tam, tady toto zase dělám Míša, no. Co s ním děláš? Voloupovávám ho. Cože s ním děláš? Voloupovávám ho. Co? Tak to pak, jo? Čum, já jsem se naučil trik, jo? Las. Tak ti... Nedávej ho k těm vajíčkům. A kam mám dát? Do bordelu. Proč tady napsáno Michel? A na druhý straně Mori. Aha, ale tě, já jsem nic neposlal. Kdyby se tam napsat Vaška. Co s tím mám dělat? Hodit to do bordelu. A proč do bordelu, lidi to vajíčko? Fuj, to nějak zase mradlo, Danny. No po tobě, jsi spadla určitě. Počkej, tohle je prasklý, ale Maša. Není. Tak co tady říkáš, zase zalží. Lásko, nedávi to k těm vajíčkům. A proč mi ne? Protože to ostatní, tady máš barvu. Tady je barva. No, po tobě ale. Ty to úplně zničil. Ty... Ale proč bys se zničil, ty to potočil? A co máš na sto konvicí, že tam horká voda? A ty vajíčka odneseme potom nahoru. No to tam ne. Tak, to je led. Neopravdu. Co kurva dělá? Doslova jsem... Kámo, je tam horká voda a my to poneseme ještě nahoru, takže jsem to ochladil ledem. Easy, chat. Co to je? Fuj, nechci to. Už promiň. Tebe to studí, jo? Ne, asi, horký je to. Ne, co dělá? Za krk ti to chci dát. Nedáš posím, to pasím, pasím. Ní. Dobře, lidi, to nemůžu dávat tobě, Twitch mohu vzít jinak. Co se smějete, vole? Že to je moc teplý. Lásku. Co? A tak já to neponesu nahoru, když to vařící. Jsi jak malej, fakt. Víš, kolik jsem teď tu vodu ochladil? Já jsem to viděl. Easy. Hej, co to je tady tohle? Easy chat. Václav, děkuju mnohokrát, záleží, stojí na bytu, děkuju ti. Jsi sráč, OMEGALUL. Víš, už tam tenhle živoří. Už bude nic není. Viděl jsi někdy konvici zevnitř? A jo. Já taky. Teď. Tohle sem dám. Proč to dáš na ty vajíčka? Ale tak, kam to mám jinam dát? Jednou si najdeš dobrýho kluka. Jeb ti do toho pořádně Resident Sleeper, nebudu to jebat, já to chcem jíst. Co? Co je? Kolik ti je? Hop. Já jsem to hodil na notebook. No nevadí. Jak se jmenuješ čelním jménem? Če... Co je? Já mám hlavičku. Co je? Špako, dej si. Nechci. Lásko, jak se jmenuju čelním jménem? Čelním? Mhm. Míša. A zadním? Žmulíková. Takže tak, čede.
To jsi ječela. Já myslím, že oni jsou vrozeti. Měl jsem.